Letošní zimní Jokra Baby Tennis Tour pokračovala čtvrtým zápasem. Jeho pořadatelem byl Rožnovský tenisový klub. V soutěži chlapců startovalo 25 mladých tenistů ve věku 8 až 9 let. Na kurtu číslo jedna se představil pozdější vítěz turnaje Syričanský, celý v modrém, z TKD za Valeskem meziříčí. Proti němu nastoupil Robenek ze Studenky. Baby tenis se hraje pouze na jeden set, vítězí ten, kdo získá více gemů. Tady byl lepší Siričanský, který vyhrál i další zápasy a do žebříčku seriálu si připsal 100 bodů, přesto je v celkovém pořadí až třetí. Vede Fedor Zvratimova, tady hraje na kurtu číslo dvě proti Havlovi Zopavy. Fedor v černobílém tričku zápas vyhrál a na turnaj skončil třetí. V čele Jokra Baby Tennis Tour 2017-2018 má ale dostatečný náskok a je téměř jistým vítězem letošního ročníku. V dívkách vede Piteráková z Veřovic před pospíšilovou z Prechezi Přerov. Zimní Jokra Tour zakončí finálový turnaj v neděli 8. dubna. Hraje se opět na kurtech Hrožnovské synod typ haly.